Vy jste si to naplánovali jak? Jakože jste si řekli, odsud sem pojedem? No, hlavně jsme si museli určit dobu, kdy pojedem. No dobře. A se nám to změnilo, no tak jako plánovali jsme, no. No a původně měla být Sibiř. No to jste udělali lepší. To... Ale to jsme zjistili taky, že by nám tam byla zima. No, a měli do tepla. Na Sibiř máte motorky na Sibiř? Tak máme motorky, no. No ne, vy máte motorky do civilizace, jako ne. No my máme vlastně nejlepší motorky na světě, co se týká cestovního endura. No. Endura. No, cestovního endura. Já vím, že máte tři značky a každý zastupuje jednu. Takhle. Značku. Nepřišli jste se sem vytahovat, ale popovídat si, jo. To ne, ale... No, tak já... Fakt se, to si konečně děla, našetřil jako... na motorku a hned sem, jako. No, tak nebude... Já vím, že máte honičky, jako BMW, nebo co máte, že jo. Oba. To mám já, no. Vy máte nějak silnější než on, že jo? Ne, ono ne? To je úplně jedno. To je jedno, pojďte dál. To říkají ty silnější vždycky, že to je jedno a takový... No, vidíš to. No, to je jedno, jaký dobrý auto, no. Ale na teďko vy jste jeli, každý jste měl kameru, každý. Točili jste tu cestu. Taky, takhle, no. A sebe taky. Taky. Pořád. Pořád. Všichni tři. Všichni tři. Do toho jste měli interkom, takový vysílačky a těma jste byli propojený. Ano. Přesně tak. Protože jste potřebovali jaký ten zvuk všech tří. Ano. To... Ne, dobrý, dostáváme se k tomu, ne, když jste taky to, s váma pořád máte obavírat. No, my jsme ještě trošku unavený z toho. Je to na vás. Dobrý je, že se dostáváme k tomu, že to byl vlastně oprus. Ale je to námaha, že jo? Je to námaha, to je strašný. Ta tady práce. To je vidět, no. No, jasně. Dobře, čili vy celou dobu jste jeli propojený, všichni jste se na zem slyšeli a ten váš pan třetí kolega pak dával ten materiál nějak dohromady, sestříhával nebo tak, jo? A teďko například ten materiál, tak točíte, dojdou baterky, dojde paměť. Nesmí se stát? Ne. Máme baterky náhradní paměť. Jo? No, jasně. No dobře, ale tak ty zavazadla a takový věci, tohle je dobrý. Ty zavazadla a takový byly omezený tím, že jste jeli na motorkách, ne? No právě, teď my jsme na té motorce nic neměli, my jsme tam měli jenom, v jednom kufru byla technika, v druhém kufru byly kempingové věci, jako stan moskytiera, a ve třetím, nevím, něco ještě navíc. Co? Jako. A dostali jste se někdy k nějakým domorodcům? Hlavně. Jo. No. A byli nějaký zajímavý? Byli indiáni. Jo. Pavel tam našel svoje předky. No. Asi jedinej, ne? Jo, z nás jo. Zjistil, že zůstal jedinej z toho kmene, ne? Má tam nějakého prastrýce. A tohle? No to je on. Ne, to není on. Tohle byla očist, to jsme absolvovali obřad očistnej, taková jakoby lázeň, sauna, jakoby temeskal se to jmenuje nějak, nebo temaskal. Takže tam v té chýši potní jsme se potili a to jsou Aztékové dva, kteří nám to pro nás udělali, tenhle. No tak vás to neznervozňovalo, že on má rád 20 minut někdy při té cestě? No tak jak je vidět, on potom se přizpůsobil, Pavel, že? No tak ne, to mě neznervozňovalo, že on má rád 20 minut, ale čekali jsme furt na něj bez parkinka, to je jedno. Jo. Proč? Bylo něco s motorkou? Ne, to ne, on tak všeobecně má všechno pomalej. Balení a tak. Jo, no balení to je náročný, no, to chápu. Jinak jak si s tou zdatností jste na tom zhruba stejně? Jakou, fyzickou nebo? Ne, no s tou motorkou, jako, jestli nehrozí, že tady to nevyjedu a tak. Nečekali jsme na nikoho. Ne. já jsem ten, který padá hodně, jako když třeba ve stoje, nebo když se otáčím, protože tam prostě a Honza padá jako hodně za jízdy, jako no. Ale to má vysvětlení, to je jenom, že jdu za hranice svých možností. Ale je furt za mnou, jako jo. No on je za hranicema svých možností, hluboko pod hranicema vašich možností. A kdy vy jste s prkínkem o třídu rychlejší. No to je. A to ještě vám ničí aerodynamiku, že jo. No a neměli jste nějaký kontakt s rodinou, jako? No jo, nějak jsme si messengerem, nebo nějak jsme se občas vídali na telefonu. Jo. No. Je to trošku komplikovaný, ne? Je to komplikovaný, na spoustě místech samozřejmě ten signál není takže no. Ta prodleva byla větší někdy, ale ne díl jak kolik, maximálně 5 dní, to se snad možná ani nestalo. No. 4. A peníze? Došly. Čtvrtý den, překvapivě? To ne zrovna, ale... Ale brzo došly teda, no. Jo? No, v půlce asi, no. Je brzo. Na hranicích s Mexikem a oni nás potom jako nechtěli pustit do Mexika, protože se tam musí platit depozit za motorku pro to, abyste mohl projíždět celým Mexikem a nejenom Yucatánem, kam jsme přijížděli.
A museli jsme čekat asi 4 dny, než nám tam dojdou naše vlastní peníze. No ne, ale za co jste tam utráceli? Za nic vlastně, jenom za benzín a za jídlo. Benzín a za jídlo. No a tak jste to nějak blbě odhadli, když vám hned došly peníze. No my ne. My jsme jich taky neměli moc, no. No, všechno to ty, jste to, do motorky. To, hele, to ty partneři. No ale ono to má jít kde, na Primacool nebo kde? Ano. Na Primacool? Na podzim. Hmm. Na podzim. No a tak ještě na tom pracujete teďko, jak si na tom... Pořád. Tý úpravě toho materiálu, jo. Tam se shodnete, bo to někdy bývá těžký se shodnout. No. Co tam no. nechat, co ne, že jo. Taky bojujeme v něčem, jako taky v něčem, ale jako máme toho totiž strašně moc natočenýho a bude 8 dílů po půl hodině, ani ne, takže... Se to musí zredukovat? Musí se to zredukovat, no a... Máme hodně materiálu a hlavně ve střižně byla největší práce odstřihnout to hrubý síto, ten největší odpad a věnovat se teď těm stěžejním věcem nosným a poskládat to tak, aby to lidi taky bavilo a nebyly to jenom hezký obrázky. No, no a tak jste trošku nasycený teďko s tou motorkou? To já jsem nasycený jako pořád, já furt jezdím, ne, no, jako jsi, to, jako že výlet. Ne, že jako můžete si dát chvíli pokoj, nebo chcete zase znovu? Tak jako chceme samozřejmě. A vy jste oba motorkáři jako od přírody? No asi jo, od malička, jo. Jo, asi no. Jo, jak se to projevuje? Od přírody. Od přírody, no. Ale jako od malá? Od malá, tak já jsem vyučený automechanik, že jo, takže já jsem motorky měl to jako... Já znám automechaniku a nejezděj, no. No jo, no tak to nejsou od přírody automechanici. Potom. Jo. Ale a já měl taky kdysi motorky, jako já byl taky na motorky. Kdysi? Kdysi, no tak když to tady bylo... Plenkách, takový ty Mustangové a tohle. No, jasně, jasně. Jsem měl Mustanga, že jo. Krásná věc. No, jsem na něm upadl cestou z prodejny. To padal taky. Za policejním autem jsem jel a upadl jsem, no. Ale on jim tak volej z motoru, že jo. Ale tak to bylo jako revolučně, si to člověk mohl pořídit v 16. A bylo to jediný, na čem se mohl pohybovat, že jo. No. V 15. ne. No, v 15. V 15. No. No a já jsem... Takový budíčkář nebo co jako? No. Já to vím velmi dobře, protože já už jsem ve 14 dělal papíry na motorku, abych to v 15 už mohl dostat, jako jo. No to já taky, a na auto jsem si dělal v 17,5, abych je měl, do té doby jsem chodil do auta kouřit zatím. No. Jsem ho měl, ale nemohl jsem jezdit ještě. No ale čili vy jste taky odešli od těch malých, nebo prošli těma malejma motorkama až těmhle vašim endurům, jo. No to ne, já jsem třeba začal jezdit od 9, to tam táta koupil, stadiona, takovýho lehonkýho, jo. A jezdil jsem vlastně do té doby, než jsem začal dělat jakoby divadlo, když jsem šel do Brna na JOMu. A pak jsem měl takovou jakoby pauzu. A pak jsem si za svůj první film za Idiota koupil takovou Kawasaki na háče. A pak jsem měl zase pauzu, protože přicházely ty rodinné věci. A pak najednou přišel takový, před 8 lety jsem si koupil prostě už terénní enduro a cestovní enduro teda. Měl jsem ten sen, že prostě budu cestovat, no. No, bude, to je krásný. Mm. A mně se to zdá, že ty motorky jsou vlastně něco jako koně trošku. Je to tomu nejblíž. Je, no. Způsobu cestování možná, no, tam by to bylo delší trošku a víc starání se o ty koně, ale je to jako ze sedla. No a u vás v rodině, vy jste neměl problém taky? No ale tak to, co jste říkali předtím, ta Sibiř, to mě přijde nereální s motorkama, že jo. To tam budou 2 sochy motocyklistů. Tam se musí jet jako, že jo, v létě a je to zase jako drsný, ale zase to je takový zocelující a dobrodružný, no. Zocelující. Kam až se dá dojet, no. Máte potřebu se ještě zocelit? No mám právě. Vy taky, Honzo? Já se zeptám Báry Pavlovy a uvidím. No tak, on když to sám říká, tak je možný, že ho žena k tomu inspirovala, možná, aby se zocelil, no. To je taky možný. Já se nepotřebuji zocelovat, já, taky ne, já se to, potřebuji jako projet hlavně. Mě to zaujalo. Do hotelu jste šli taky někdy do nějakého hotelu? Museli jsme nabíjet, zálohovat. Jo, tohle, práci s tím materiálem. Ale většinou to byly nějaký loukostový hostely, opravdu jakože špelunka. No. Jako střecha nad hlavou. No, hlavně ty zásuvky byly zapotřebí. No, ty zásuvky to je taky problém. V každý zemi, ne? Nebylo? No, jsou tam jednotný v celý tý střední. A když jste byli takhle v hotelu, tak stalo se taky, jakože tam bylo nějaký nedopatření, že jste nevěděli, co to je, nebo na co to je, nebo jako, že člověk narazí na základní neznalost s něčím, ať už s těma zvykama jejich, nebo podobně.
tak teď marně vzpomínám teda. Nebylo. No tak asi nebylo. No tak ono, občas jste si dali, jak často jste si dali hotel? Jednou za týden, jednou 4, 5 dní, 6, no. Tam byste si udělal pohodu, ne? Co pohodu, no tam my jsme... Bez výhledu teda, no, pohodu ale... moc ne, protože my jsme většinou spali spolu na posteli, protože oni většinou, my jsme si barli pokoj jako je vždycky jeden, aby jsme ušetřili. Na jednom pokoji spal, na jedné posteli spal Hynek, protože tam vykramazil všechny ty věci, které zálohoval a nespal celou noc, protože to musel znova vyměnit. A my jsme spali na té druhé posteli spolu, takže já jsem si to moc neužil, jako. No a zvykl jste si po čase, ne? No zvykl jsem si, a kolikrát jsem se těšil do toho stanu zase, jako jo. No chtěl si to užít, já jsem mu to zatrhl. No, ale tyhle ty práce s těma materiálama, to nabíjení a nevím co všecko, nic se vám nestratilo, nic se nerozbilo, motorky vydržely. Takhle, z techniky jsme měli 2 drony, 8 gouček a 3 kamery, no, tak jeden dron umřel. A on letěl nad váma, když jste jeli? No. Taky. Jo. Většinou. Teda, no. Jste jeli a nad váma letěl ještě dron? Tak musel ho řídit ten Hynek, že jo? No a to ty domorodci museli být urodiví, ne? To taky byli? Jo, to je pravda, že nás na jednom místě po nás házeli kameny, no. Jsme museli trošku přidat plyn. No ne, tak to tam muselo být někde úplný zjevení. Bylo, ten... bylo. Že jo? Bylo. Hm. A on ovládal z motorky ten dron a byl letěl nad váma? To ne, my jsme to vlastně většinou v těch průjezdech dělali tak, že tam jedeme dva. Mm-hmm. A my jsme se tím netrápili, protože ten dokument vlastně bude, jestli bude něčím jiný, tak možná bude jiný tím, že vlastně, že tam neskrýváme to, že to natáčíme, protože to natáčíme všichni tři. Jo, jo. A když prostě jsme tři na cestě, tak prostě ten průjezd uděláme dva, protože kdybychom měli tři, tak nám tu kameru třeba někdo šlohne, že jo? No. Hmm. No a během té cesty měli jste nějaký takový ústřední poznatek, který jste si odvezli jako takový zvláštní dojem, myslím, který to spojoval všechno, nebo... Jako, tak oni se ty země lišejí taky trochu, že jo, mezi sebou. Lišejí, ale všeobecně tam jsou velice vstřícní a usměvaví lidé a propojující celý střední Ameriky je třeba všeobecný bordel. Ano, ano. Všude plasty, všude nesmírný množství odpadků, všude na březích, v přírodě, v lese, všude. No, tak to je jako by ten smutný propojující prvek a jinak jsou tam všude strašně vstřícní a bezvadný lidi. Srdeční lidi. Srdeční. No a tak pak už jste uměli trošku španělsky, jak tady Pavel machroval před chvílí. No jasně, že jo. No on zas to začal pochycovat jako hodně dobře tu španělštinu, jo, a já jsem zůstal u té jedné věty, ale která byla jako by docela jako důležitá, jo. Klíčová. Protože někdy jsme někam přijeli a teďka oni nevěděli, co si s náma mají počít, my jsme nevěděli, jestli nás zabijou, že jo, a když jsme jim řekli, estamos dando una volta por el mundo, tak najednou viděli, že my jim nechceme ublížit. Vy byste schopný nebo ochotný nám, co jsme trošku pozadu, přeložit tu větu? To znamená, že jsme na cestě okolo světa. My jsme na cestě okolo světa. To znamená. A tím pádem jako z nich spadlo, to viděli. To napětí. My jsme totiž se taky snažili, aby jsme nevypadali jak kosmonauti, jo, protože že jo, ty motorkáři jsou prostě takový. No to je pravda, to jsou takhle, monstra. My jsme měli otevřený helmy, snažili jsme se vypadat jakoby co nejcivilněji a aby jsme s nima mohli mluvit, s těma lidma hnedka, aby nás viděli. Jo, abyste nebyli tyhle ty monstra z moderní civilizace. No ona už jenom ta uzavřená integrální helma prostě je blbá, no, vypadá agresivně, takže jsme měli otevřený, aby nám bylo vidět do ksichtu. Pavla začali poznávat hned a bylo vyřešeno. Já jsem totiž uměl nejméně mluvit, že jo, to s tou španělštinou a oni se obraceli na mě, protože ale proto, si mysleli, že já jsem průvodce jejich, jako. Protože Pavel celou dobu dělal, No oni k němu cítili nějakou takovou blízkost, no, to mají některý lidi takový dár. Má. Že, a nakonec pak říkají, že ten uměl perfektně, přesně. Jako španělsky nebo tak. No, a neukradl vám nikdo nic? Ne. Přišli jsme o jeden dron, protože Hynek s tím napálil do stromu jednou. Ztratili jsme 2 goučka, myslím, no. Jinak, jo. Jinak všechno. Asi jsme měli velký štěstí, protože jak jsou ty předsudky, jak oni nás všichni, aj místňáci tady, jakoby cestovatelé, ale aj ti, co byli tam, říkali, jako, že jsme blázni, že takhle jedeme, jako vy tady sami, jako ještě v těch motorkách, ale přitom se nám nic nestalo. Ale že i ty místňáci nás prostě varovali, takže asi jsme nějaký štěstí měli, i když tam ty předsudky budou, že to je prostě nějaký drsný. Nebezpečný, ale prostě všechno nám padalo z nebe. A taky jsme se otrkali, my jsme ze začátku byli opravdu dost opatrní, že jsme se všude ptali a jestli můžeme a pak už jsme se moc neptali a ono to taky fungovalo. No.
No, tak přišli sami potom. Někdy nám prostě řekli, že musíme spát za plotem, tak jsme prostě klepali na vrata, aby jsme spali za plotem. A taky jsme pak poznali, kde to je nebezpečný. A vy jste museli spát za plotem, jako abyste nebyli směrem k silnici nebo no, tak? No spíš ty motorky, aby byly za plotem, že se může stát, že ty motorky může někdo ukrát, tak jako. Aha, no protože jako nikoho, když není za plotem. Nebo co? Tak protože no. Taková motorka tam úplně není jako na denním pořádku. Někdy i my jsme měli být za plotem. Někdy i my, no. Jo. No to jsem právě myslel, jestli jste byli v nějaký rodině trošku, nebo tak. My jsme spali všude, u lidí, v autoservisu. Na náměstí. Na náměstích, jakoby uprostřed náměstích. Já jsem spal na Majských ruinách, když jsme byli oddělený. Na parkoviště Kána, všude jsme spali, všude možně. To je krásný. Tam je magnézium a tady je napsané, co tam je. A to je jeden sáček, nebo můžu se podívat? Jeden sáček a zase piloky, to víš, podívejte. Jo. Tohle to je trošičku jiný, protože to tři dny berete ty samé věci. Tři dny. No, tak jezdíme tak na čtyři dny, tak to by mohlo. A ten čtvrtý den to se trvačně doběhne ještě, ne? ještě dojedete domů. A jak se to projevuje, že to je na nervy? Jsem otupěl jako spavej, nebo? Ne, uklidňuje to. Magnézium uklidňuje nervy a uklidňuje, vůbec relaxuje člověka. A pomáhá se spaním teda taky. No a tak vy prosím vás děláte tu živovou poradkyni pro různý hvězdy, proto jak se jmenuje ten pan moderátor, co dělá tu slavnou show, tady tu motorovou, co k vám chodí taky? Jeremy Clarkson. Jeremy Clarkson. No tak co, taky dostává tohle? Taky dostává, taky bere. Ale nezdá se mi hezčí poslední době. Ten bere něco jiného. Jo. A Jeremy je náhodou jeden z mých velmi oblíbených pacientů, protože za prvé je s ním legrace, ale za druhý já nevěřím tomu, že výživou, že lidi, kteří jenom jsou strašně zdraví nebo jí opravdu to perfektní životosprávu mají, tak by měli za mnou přijít. To jsou i lidi, já mám hrozně moc pacientů, kteří cestují, jedí, co chtějí, pijou víno, jak moc chtějí, ale stejně přijdou za mnou a já jim pomáhám. To je všechno o rovnováze, nejenom o tom, že já budu všechno lidem zakazovat a říkat jim nejestli. No a tohle je výborný přístup, to je vidět, že jste vzdělaná. Protože tady kamkoliv jdete, tak vám všechno zakážou. A máte čekat zdravá na smrt v podstatě, no. Já souhlasím, já si myslím, že hlavně teďka, nebo aspoň já to vidím v Anglii, je hrozně moderní mít nějaký názor na to, co by jsme měli jíst, nebo čím jsou lidi alergický, nebo co je nezdravý. Mění pořád. Hrozně, a furt někdo píše knížky o tom, co je zdravý nebo nezdravý. A já si myslím, že takový ten realistický přístup je hrozně potřeba. Lidi musí mít radost ze života a když nebudete jíst čokoládu, mít radost a pít víno, tak šťastný nebudete. No svatá řeč, jo. Konečně někdo, kdo má moderní pohled na ten problém. A já jsem nedávno v autě poslouchal něco o červeném mase a musel zastavit, protože jsem zjistil, že se cpu jedem. Jedem, no. Se vlastně trávím. Ale za týden vám řeknou, že jenom červený maso, protože tamto se zjistilo, že ještě samozřejmě. Horší. Teď se objevilo máslo jako hvězda, že jo? No. Potom, co bylo předtím zločin. Teď je sůl zase smrtelná, nebo? Teďka už zase je smrtelná, no, to bylo dávno už. No. Ale tak já bych si to s váma jenom tak decentně prošel, jestli by vás to neobtěžovalo. Co bych měl papat ráno? Papat ráno, no určitě snídaně. Snídaně no to já rád snídaně. To jste uhodila hřebíček na lavičku. No snídaně, já to taky řeknu doma, že bych měl mít snídaně, ale hrozně lehkou. A problém je v tom, že když lidi mají tendenci se buď přejídat, anebo že mají hroznou chuť na něco sladkého, nebo že musí něco hrozně moc rychle sníst chleba, tak to je většinou tím, že už jste nechali tu pauzu mezi těma jídlama jít tak dlouho. No to se mi stává. Hladina toho cukru už je hrozně nízko a opravdu potom máte chuť na něco hrozně nezdravého a ne třeba na lehkou večeři. No ne, ale víte, co já mám, to jako důvěrně jenom mezi náma. Já dostanu z ničeho nic úplný třas najednou. Ale úplně. A cokoliv musím, ale okamžitě vložit do pusy. A já úplně. Kdyby to byl tvaroh, nebo. Ale to ten cukr asi je úplně dole, nebo co? To je hladina, nízká hladina krevního cukru, určitě. No tak já mám nějaký blbej cukr, nebo co? Ale já, a to mám od dětství. Já a z ní nevím nikdy, kdy to, a najednou. Já si cíká kousnu a přijde ohromný vysobu, ale hned únava z toho, jak jsem se třásl. To mě šlo o život. Já to cítím, já úplně už vidím to světlo, jak říkají.
No to je... A to je spadlý cukr. To je spadlý krevní cukr, to je perfektní příklad toho. Jo. Takže jíst častějc. Jíst 3 až 4 hodiny. To se dobře řekne. Před tím, než máte velikánský hlad, tak by se něco do sebe měla dát. No a třeba večer. A když to je správně. A když se probudím, tak mám hlad, ale takže to je jako taková zvláštní kombinace, ale jako já hladovej neusnu. To vůbec nejde. A to taky není zdravý, protože vás zbuzuje ten stresový hormon kortizol. No to ale silně. Protože, já furt myslím na to, že mám ten hlad. No a pak si říkám, tak to nějak vyřeš a jdu tam. A zaspí a nejde to. A hledám tam něco. Něco a tam dostanu ještě, tam si budu muset vzít to uklidňovadlo. Tam málo kdy je to, co by se jako dělo. Ale třeba lidi teda jedí ovoce. Ovoce je dobrý? Ano. Nalačnej žaludek ne? Ne nalačnej, na večerní, na plnej. No nejdřív musíte to večeři. No, a to já, není jenom ovoce večeři, jak jsem říkala, tak by měla být. No ale po večeři, tak já budu mít večeři třeba, tak já večeřím později, že jo? Večeře by byla dobrá, kdybyste přehodili, co se tady normálně dělá trošičku špatně, jak večeři se dá ten chleba s něčím. Opravdu ta večeře by byla, když už lidi chtějí nějaký chleba nebo něco takového podobného, tak já bych to spíš doporučila přes oběd, protože to tělo si to spálí, ty karbohydráty. A večeře potom by měla být opravdu něco trošičku zdravějšího, jako z masa nebo kuřete, zelenina, i brambory samozřejmě, ale ten chleba ne. Mám špatné zkušenosti večer, to taky někdy, no. Nebo funguje, ale... Pivo? Pivo, jo, nalečnej žaludek, ne? Ne, večer, no tak spousta mužů pije večer pivo, pije po něm dobře usnou. Yes. Tak usnou, jestli vlastně ožere a spí, no. No jasně. No, ale... Tam je jenom ten zádrhel, že třeba my, co takhle tady vystupujeme, tak my máme trošku večer to rozhozený, protože od 7 máte představení. Jasně. Před představením nemůžete jíst, protože zvracet na jevišti by nebylo žádoucí. No a vrátíte se v 9-10, v ono chvíli nemáte chuť k jídlu, potom vystoupení a tak, a pak to přijde a to je třeba 10-11. To už je docela pozdě, no. Já vím, a to nemám jíst kvůli tomu, že jsem jako... A to se nemůžete najíst předtím? No nemůžu, protože bych nešel na to jeviště vůbec. A byla byste líná na tom je nazar, jako no tak... Nějaký malý snack, já jsem se tady skočila naproti do obchodu a co jsem si to koupila? Já nevím. To viděl. Jste se zeptala tady. On to viděl. Co jste si koupila? No, ale... Měla jsem tam nějaký oříšky, jenom jsem si, protože já taky se nemůžu hodně najíst předtím, než... No. Snažím něco vymyslet. No, ne, tak to je zabiják, že? To je, a já když se najím, tak velmi často na mě přijde takový uklidnění, že i zadřímnu. Ale rozumíte, já zase třeba, že bych si dal večer rybku, já na to nemám chuť. To jako. Ne, ale jakoukoliv bílkovinu, nějaký voříšky, kousek sýra nebo jogurt, tak jogurt už je teď trošku těžší. I kdyby to byl třeba banán s nějakýma oříškama, vždycky trošičku ty bílkoviny do sebe dát. No a oni říkají, že tam ale zase trošku pozor na tu laktózu, že to je tučný, že jo, v mlíku. Laktóza je, s laktózou, když nemáte problémy. No, jak si s tím, že mám problémy s laktózou? Krevní test musíte udělat. Já vůbec nemám ráda, když lidi berou... nebo já nesouhlasím s tím, abych brala s pacientům nebo svým klientům nějaké jako jídlo pryč z jídelníčku, bez toho, abych si to opravdu potvrdila, že s tím jídlem problém mám, protože jak jste říkal, tak se dozvíte v těch mediálních médiích takových nesmyslů, že byste neměli jíst lososa nebo brokolici, nebo lidi přijdou, že nemůžou jíst lepek nebo mléčné produkty. Lepek je teď taky moda, ho nejíst. Hrozná moda. No, a co si o to myslíte? Já si o to myslím, že pokud to nemáte potvrzený krevním testem, že nějaký problém s jídlem máte, tak to je úplný nesmysl, protože ta bezlepková dieta někdy může být mnohem víc nezdravější, než opravdu nějaký třeba dobrý chléb, který máte a který má v sobě trošičku lepku. Jo. Když máte nějaký zažívací problémy nebo nějaký jiný problémy, což samozřejmě já ve své klinice vidím taky, tak určitě ten lepek je lepší vypustit na nějaký čas, nebo mléčné produkty, to je taky docela častý, ale bez toho, abych si to odůvodnila nebo opravdu měla nějaký důkaz, tak to je nesmysl, protože ty lidi potom jedí, chodáci lidi si myslí, že mají na něco alergii, to není, to je netolerance. A potom tři roky nejedí něco, co pro ně by opravdu mohlo být třeba zdravé, ale jenom je to třeba momentálně, že mají nějaký jako problém. No a dá se pohádat s nima?
No, když jste přátelé, tak určitě. Jestli přátelé zůstanete, to nevím. No ne, ale jestli se dá přejít do úplně jako lidový výměňovačky. Určitě. Jo. Mám to zkusit? Ne, to ne, já se na to ptám, tak já jsem samozřejmě nemluvil dlouho s někým, kdo je tak blízko těmhle těm tradičním aristokratickým kruhům a něčím je to vždycky fascinující, nebo je v tom určitý tajemství, že jo? Právě protože se tam člověk tak nedostane. Tak mě zajímalo, jestli tam je něco. Myslím, že to zní hrozně kliše, ale že to jsou úplně normální lidi. Ne to, jako, že jsou jako to normální všichni, lidi, to vy. Tak ale, pohádat se určitě můžete. Ne, ale mě baví ty zvyklosti takový, ty, a oni pak vám vždycky vysvětlí, že to už 400 let se takhle dodržuje. Mně se ty zvyklosti hrozně líbí na Anglii a hrozně se mi líbí, jaký mají Angličani vztah k královské rodině. Já jsem to v začátku trošičku, nebo vůbec nechápala, protože vlastně to tady nemáme. My ale tady máme defenestraci, to je takový výraz. No. Jaký k tomu máme přístup? Kde jsou? Hoď ho! Ale líbí se mi to, protože královnu mají tak hrozně rádi a lidi opravdu tu královskou rodinu milujou, takže to je krásný. No to je, a tak oni se jinak identifikujou taky samozřejmě v rámci historie s králem a s královskou rodinou, to je jejich symbol. No ale jestli tam jsou nějaký úskaly, abych pak nevypadal jako nějaký bulík, jo, kdyby se tam dostal třeba na recepci. Tak znáte to tam. Na co se neptat? No ne, tam je welcome drink nebo něco, tak abych neudělal omyl a už se mi to stalo, že jo. Víte co, že nosí ty jedno hubky, já jsem si to dal do huby a zapíchl jsem to párátko druhýmu do toho. Já myslel, že ten sbírá párátka a on nosil další jedno hubky. No a já chtěl dělat znalýho, tak jsem to volí zlý píchnul někomu do chlebíčku. Bych nerad udělal u královny, protože to by byl malé, že jo? Tak už asi ne, no. Ne, to tam nehrozí. To ne. No a ta svatba, prosím vás, tak byste byla pak i na tom večírku? Já jsem byla po té svatbě, byla party nebo takový oběd, tam jsem byla. Na tom večírku úplně večer tam jsem nebyla, tam bylo 200 lidí. 200 lidí. No ale tak to je zážitek, ne? Byl to zážitek. Zážitek to byl úžasný. Ta svatba sama o sobě, ale ještě po té svatbě mě se hrozně líbilo potom právě ta recepce, protože to opravdu byly 3 hodiny, že si všichni hrozně vydechli, protože před svatbou byli všichni v takovém stresu. To se neuvědomíte, nebo já jsem se to aspoň neuvědomila, když tam sedíte, že opravdu koukáte takhle po těch kamerách. No jo, potom, a oni po vás taky. Koukáte. No samozřejmě, ale potom opravdu, když jsme tam přišli do té haly, do toho Windsorského paláce, tak tam kamery nebyly, vlastně vám vzali telefony, ty se museli všechny dát pryč. A potom proslovy byly úžasné, bylo to krásné a opravdu to bylo takový vřelý a právě jsme tam viděli hodně lidí, který známe, takže to bylo perfektní. A vy pocházíte z Pardubic? Já pocházím z Pardubic, ano. A jezdíte někdy do Pardubic? Já jezdím docela často, děti moje jezdí. Jo, a mluví česky děti? No miminka ještě ne, ale Maja mluví perfektně česky. Jo. Hrozně rozkošně, Maja mluví a to je teda za... Díky mým rodičům, ne, tak díky mně, protože já jsem od malička, co byla malinká, tak každý 2 měsíce jezdila za mojima rodičema a ty to jí učí česky úplně perfektně. No. A ona mluví tak legračně, že ona se strašně snaží a má takový ten anglický přízvuk. A třeba dneska jsem jí psala textovku a já jí píšu, snažím se česky a ona chudák moc neumí. No tak mi odepsala hezky česky. Jo. S takovýma chybama, ale jo, perfektně. Ale jo. Hodnej. Ale to je hodnej, vy jste dobrá. Mě to hrozně baví. Mě hrozně baví ty moje přípravky, protože pro mě moje klinika... Jak je děláte? Jsem se chtěla zeptat potom. Já vám dopovím to první, co jsem povídala. Moje klinika mě samozřejmě baví hodně, ale to vždycky pomáháte jenom jednomu člověku, který je naproti vám, takže samozřejmě já to potřebuji dělat jako clinician, jako člověk, který pracuje v klinice nebo jako výživová terapeuta, abych furt věděla, jaký je ten kontakt s těma pacientama, ale mě baví tyhle ty přípravky, protože to vlastně můžete oslovit mnohem širší publikum a je to hrozně zajímavý, co lidi chtějí nebo co je populární. Mě to hrozně překvapuje, třeba co si lidi kupují víc a co si kupují méně. Jo, co si kupují víc? Co si myslíte z těch, co jste viděl? Z toho? No, já jich mám víc teda, ale z toho cestech sáčku, co jste viděl, jo, pomůžu na hubnutí. No. To na hubnutí? Na hubnutí, ale já mám přípravky na zdravé hubnutí, takže to opravdu není a taky to je to, co říkám, čemu věřím, to není o tom nějaká zázračná pilulka, po které hrozně zhubnete, ale je to
Je to opravdu vláknina, která potom, která je pro vás i hrozně zdravá. Ne, ale jak přijdete na ten výrobek? Jak si se dopracujete k tomu složení toho produktu? Tak já mám biochemické, jako biochemickou školu vysokou, ale samozřejmě nejsem chemik, takže já pracuji s laboratoří na severu Anglie, který opravdu jsou chemici, protože já nedokážu posoudit. Já jim napíšu takovej ten list, co bych v tom přípravku svým chtěla mít, a oni mi řeknou, tohle to nemůžete dát do vody, protože se to nerozpustí, tohle to chutá hrozně. Samozřejmě to jsou věci, které já bych sama nevěděla, takže musíte mít nějakého takového dobrého partnera. A samozřejmě je důležitý mít partnera, který víte, že ta kvalita je dobrá, než abyste si... No ale jestli to nějak testujete, třeba, že to prodáváte měsíc a pak si zjistíte úmrtnost nebo něco... tak lidi nám nebo můžou že napsat, co dva byli na operaci potom s ručníkem třeba, nebo... Klinicky testováno a takový, jak se klinicky uvádí. Klinicky testováno, to určitě, to je otázka, na kterou se mě hodně lidí ptá, ale když o tom přemýšlíte, tak vlastně to jsou složky, to jsou různé minerály nebo vitamíny, které mají v sobě, které už jsou dávno otestované. Já jsem nic nevymyslela geniálního, já jsem ty věci jenom poskládala k sobě. Poskládala k sobě, aby dávali těm lidem nějaký ten efekt, který chtějí. No a... Reklamace, kdybych nebyl pěkný? Reklamace. Já myslím, že že nabízíme na webové stránce vrácení peněz. Jo, tak to možná s váma dožiju. My jsme. Budu to každý měsíc psát zase nic. Zase nic. No ne, a vy říkáte, že máte víc těch? Já mám jeden, my máme ještě čtyři nebo pět víc. Jeden, jo. Jak se vám dává teďka na stres a na uklidnění, potom mám... na to zdravé hubnutí a ne hubnutí, zdravé hubnutí. A potom mám jeden na energii, kterou máte v tom Glammy, a potom mám ten na čištění, což se jmenuje Clean Me, a to všechno. A potom mám tyhle ty jako Glammy, do kterých já skládám různé přípravky a dáváme dohromady. Takže mám třeba SOS Me, který jsem vám dneska chtěla dát, a potom jsem se dozvěděla, že moc nepijete alkohol. Nepiju, no. Ale co to nepotřebujete. Mě teď napadlo, co kdybych žral jenom tohle. A nic jiného. No. Že byl pořád tomu, krásný, mladý, čistý. To jídlo k tomu potřebujete, jo. Ale tohle to určitě pomůže. Já mám ráda vitamíny, nebo to se o mě všeobecně ví, že mám ráda vitamíny, ale protože já věřím tomu, že jídlo je ten první krok, jak by lidi měli být zdraví, ale já podle toho, jaké pacienty já vidím, my žijeme ve městě, my pracujeme, máme děti, jsme ve stresu. 99% mojich klientů potřebuje nějaký trošku výživový doplněk, takže já hrozně ráda se soustředím samozřejmě na jídlo, ale nějaké lidi časově se na jídlo nemůžou jenom soustředit, takže pro mě ty výživové doplňky vždycky byly taková logická volba, lehká volba. Jo, že vlastně v rámci toho rozvrhu si člověk pomůže nějakým takovým. Samozřejmě, já věřím tomu, a to je opravdu taková ta nebo značka mé praxe a vůbec čemu my jako značka věříme, že ať si lidi dělají, co chtějí. Já nejsem tady, abych soudila váš život, co máte dělat, co nemáte dělat. Žijte si život tak, jak chcete, a já vám ho udělám lepší, budete zdraví. Svatý slova. Na to jsem čekal. A je potřeba něco zvláštního, kdyby se mi to přihodilo, abych neudělal nějaký trapas? Viděla jste Zemana, jak navštívil královnu? To jsem neviděla, navštívil. Jste neviděla? Si dejte to na YouTube, ale hledejte to v kategorii zábavy, no. No to je hitmaker, on, jo. On zve už od dveří nazdár, jako. No to je moc dobrý, to je dobrý, to je takový, jako, tam vnesku z Česka, jako. Ale, ne, jestli jsou nějaký věci, abych neudělal fopa, že jo, s oslovením třeba, nebo s pozvánkou, kdybych je zval na nějaké slavnosti, tak to se píše rukou pořád? Jan. Nevíte? Já vím, já teďka přemýšlím, o kom se bavíme. To je, no, vem to nějakou princeznu nebo vévodu, to je jedno. No. Můžete psát úplně stejně jako kohokoliv jinému. No, ale rukou? Ale oslovení musíte mít určitě. A rukou to musím psát, nebo už můžu komputerem? Rukou se píše, ne, většinou se píše, já to třeba posoudím z děkovných dopisů, který píšem, když nám někdo dá dar, tak většinou píšete perem. Jo, perem. Perem. Teď ho budu muset najít. Na hezký. Pera jsou teďka moderní, nebo vždycky byly. Na hezký dopisní papír. No tak to si udělám značkovej. A doručit se to většinou nechává doručit. Osobně. Ručně se tomu říká. Kurýrem. Nebo vám to tam někdo doveze. Nebo to tam dovezete vy. No to je blbý, abych s tím já jezdil přes celý město.
udělat ze sebe poslíčka, pošlu někoho. O dvě vody, Krauze, pozvání. No. Tak oni nezjistí, že nejsem, no. Já budu říkat, to je česká šlechta, česká, jsme tady poničený, v tom se nevyznáme. Ale, no a pak je něco v rámci konverzace, když přijdou, co byste mi doporučila, mám začít takovou tou malou konverzací tím, takovou tou, jaká byla cesta, tak? Samozřejmě o počasí. O počasí, no, a k věci můžu jít za jak dlouho asi tak. A co je ta věc? No třeba, že potřeba půjčit prachy, nebo... Tak... Co jo? Tak chvilku dám ten small talk, jo? Já myslím, že to bude muset trošičku delší small talk. Delší. Pokud si chcete půjčit ty peníze. Jo. Ne půjčit, ale tak víc říct finančně jenom, nebo že by mě dali, nebo projednat nějaký drobný výhody, tak v rámci toho. Ne, ale tak to tam není žádný nějak náročný. Není vůbec, to je jenom... A je tam někdo, kdo vám něco vysvětlí, ne? Já myslím, že to je jenom takové to slušné chování, jak se chováte ostatním lidem taky, že to není. Jenom to oslovení musíte, tak samozřejmě, když jste přátelé, tak to je úplně o něčem jiném. Ale i třeba v dopisech musíte oslovovat. Titulem. Jste ohromně úspěšná. To jste hodnej. Mě to hrozně baví. Mě hrozně baví ty moje přípravky, protože pro mě moje klinika... Jak je děláte? Jsem se chtěla zeptat potom. Tak já vám dopovím to první, co jsem povídala. Moje klinika mě samozřejmě baví hodně, ale to vždycky pomáháte jenom jednomu člověku, který je naproti vám, takže samozřejmě já to potřebuji dělat jako clinician, jako člověk, který pracuje v klinice, nebo jako výživová terapeut, abych furt věděla, jaký je ten kontakt s těma pacientama, ale mě baví tyhle ty přípravky, protože to vlastně můžete oslovit mnohem širší publikum a je to hrozně zajímavé, co lidi chtějí, nebo co je populární. Mě to hrozně překvapuje třeba, co si lidi kupujou víc a co si kupujou míň. Co si kupujou víc? Co si myslíte z těch, co jste viděl? Z toho? No... Já jich mám víc teda, ale z těch sáčků, co jste viděl, já pomůžu na hubnutí. No. To na hubnutí? Na hubnutí, ale já mám přípravky na zdravé hubnutí, takže to opravdu není a taky... To je to, co říkám, čemu věřím. To není o tom nějaká zázračná pilulka, po které hrozně zhubnete, ale je to opravdu vláknina, která je pro vás i hrozně zdravá. Ne, ale jak přijdete na ten výrobek? Jak si se dopracujete k tomu složení toho produktu? Tak já mám biochemickou školu vysokou, ale samozřejmě nejsem chemik, takže já pracuji s laboratoří na severu Anglie, který opravdu jsou chemici, protože já nedokážu posoudit. Já jim napíšu takový ten list, co bych v tom přípravku svým chtěla mít a oni mi řeknou, tohle to nemůžete dát do vody, protože se to nerozpustí, tohle to chutá hrozně. Samozřejmě to jsou věci, které já bych sama nevěděla, takže musíte mít nějakého takového dobrého partnera. A samozřejmě je důležité mít partnera, který víte, že ta kvalita je dobrá, než abyste si Ale jestli to nějak testujete, třeba, že to prodáváte měsíc a pak si zjistíte úmrtnost nebo něco. Tak lidi nám nebo že napsat, dva byli na operaci potom s ručníkem třeba, nebo klinicky testováno a takový, jak se uvádí. Klinicky testováno, to určitě, to je otázka, na kterou se mě hodně lidí ptá, ale když o tom přemýšlíte, tak vlastně to jsou složky, to jsou různé minerály nebo vitamíny, které mají v sobě, které už jsou dávno otestované. Já jsem nic nevymyslela geniálního, já jsem ty věci jenom poskládala k sobě. Poskládala to k sobě, aby dávali těm lidem nějaký ten efekt, který chtějí. No a reklamace, kdybych nebyl pěkný? Reklamace. Já myslím, že že nabízíme na webové stránce vrácení peněz. Jo, tak to možná s váma dožiju. My jsme. Budu každý měsíc psát, zase nic. Zase nic. No ne, a vy říkáte, že máte víc těch? Já mám jeden, my máme ještě čtyři nebo pět víc. Jeden, jak se vám dává teďka na stres a na uklidnění, potom mám... na to zdravé hubnutí a ne hubnutí, zdravé hubnutí. A potom mám jeden na energii, kterou máte v tom Glammy a potom mám ten na čištění, což se jmenuje Clean Me a to všechno. A potom mám tyhle ty jako Glammy, do kterých já skládám různé přípravky a dávám je dohromady. Takže mám třeba SOS Me, který jsem vám dneska chtěla dát a potom jsem se dozvěděla, že moc nepijete alkohol. Nepiju, no. Takže ale co to nepotřebujete. A teďko, pardon, a užívá se to jak?
Užívá se to, každý tohleto balení je jiný. Tohle je další balení. Ne, počkejte, tohleto do sebe hrknu, nebo to dám do vody, nebo? Jak co? Tak tam máte kapsule, který vypijete s vodou. Jo, tady jsou, pozor, já myslím, že to je všechno jedný. Jo, tady je můj gel. A potom tam máte zeštíhlovací moje gely. Ale jenom opticky, ne? Ne. Co? Opravdu. Já budu tlustý jak prase, ale vypadat štíhle. To by se mi hodilo. Moje kapsle. A potom tam máte pudr, který se rozmíchá s vodou. Čili líčení? Napsaný, líčení? Líčení, ne. To se je chtěl říct, no tak to bych mohl být pěkný hned, že jo, že se nalíčil, ale tady je návod, jo. Ne, ale tak tady jsou kapsle, ty se užijou jako samozřejmě s vodou. Vodou. Kapsule. Potom ten samý den, co budete brát ty kapsle, tak vypijete ten pudr. Vypiju pudr? No vypijete, musíte ho rozmixovat ve vodě. Jo, to je ten můj drink tady, jo. Ano. Tady mám, tady je Energize Me. To mě jako. No, správně. To máme. Já tam budu ADHD jako. Ten první den, když si to přečtete, tak vás zeštíhlí, tam máte slimy. Jo, nejdřív se štíhlíme. Potom pak druhý den vyčistíte. Pak mě nabije energii. Takže já přijdu nádherný, nabejčený, čistý. A hubenej. Tak to já toho potřebuju. A tady tohleto Energize Me, to se užívá jak? Jak dlouho předtím, než potřebuju tu energii? Energize Me je perfektní, to je jeden z mých nejoblíbenějších, protože má hrozně moc silný B vitamíny, C vitamíny. No ale jak dlouho to mám brát předtím, než potřebuju být jako ADHD? Vás to bude držet celý den ta energie, ale klidně 2 nebo 3 hodiny před. A jak dlouho budu jako nabušený asi, odhad průměru? Vždycky se říká, je brát dopoledne. Dopoledne. Ale nebudu večer už nějaký grogy. Nebude to. Tak já přijdu na večírek kotoulama, na to se těším, ale říká, to jsem já, čistý, hubenej a nabitej. No tak to vám moc děkuju, to jsem přesně potřeboval, to je ideální. Tak to máme radost. A ty lidi si, oni tam mají pořady svoje. Oni mají svoje pořady. Vy si pustíte rádio a tam posloucháte Šílence z Davids, který káže o světové krizi, nikdo neví v čem. A pak je paní, která nás všechny zdraví asi 20 minut. A když pak má mluvit ten člověk, který tam je jaksi odborník, tak by řekl, už bohužel nemáme čas a zprávy a znělka. Ale aby tomu tak nebylo, tak no. Už dneska existují jako specifické nebo speciální telefonní přístroje, že nám se zobrazují přesně ta čísla těchto ale takzvaných. Ale berete jim tofu. Jak kdy? No protože když není nikdo jiný na telefonu, tak samozřejmě i tenhle ten se hodí, že jo? Já vím, ale on si koupí jiný telefon, přece se nepřipraví o pořád. Ale to se nedá vydržet, co oni říkají. A druhá věc, tak představte si to, já bych to zametl v nemocnicích, že by vás operovali a teď by přišli lidi a zkusili by si taky skalpelem chvíli. Tady pana Zaorala, vem toho Zajláka nahoru, dobrý, a teď Jarunka, ona by řekla, zdravím všechny kolegy, podejte mi. A taky by si zaoperovala, protože všichni děláme tak jako všech. To jsou takový přežitky z komunismu, že všichni všechno víme, ke všemu se vyjadřujeme, všichni jsme talentovaní, všichni jsme nadaní, akorát pak nikdo nemůžeme nějak doskočit nikam, ale jako mě to šíleně. Já chápu, že nějaký pořad na to asi by mohl být, ať se tam určitě, někdy kolem půlnoci. Ona je taková noční linka, tam no, volají podobně. Noční linka ideálně, tam bych dal magneťák, ať se ji nahrajou, ale že vám volají do docela někdy odborný diskuze nebo diskuze, která vyžaduje určitou vědomost a teď tam zavolá a to oni řeknou jenom teď reakce našich posluchačů a do toho teda pak ještě Facebook, no tak dobře, to chápu, tam dá nějaký přehledy. I když to cituje, je to taky pro mě legrace. Jarda z Budíkova říká, že bychom prostě měli vyzbrojit se pandurama. No já říkám, ale co dělá Jarda z Budíkova jako? My to trošku už teďka jakoby zmenšujeme všechno. Jo. Já myslím, že ta interaktivity bylo dost. No ne, ale ona to není ani interaktivita, ona je to vždycky, že to vypadne z toho tématu. A ta paní pak řekne, mějme se všichni rádi a přeji vám hezké odpoledne a pak řekne, že peče bábovku a končí. Takže já předpokládám, že těch 1400, co zůstane, budou mít zvýšené platy. A proč propouštíte lidi? Je nás hodně. Je vás hodně. Je nás fakt hodně. No tak ono, veřejnoprávní médium má samo v sobě takový element nabírat pořád. To všude na světě, tak ono se to má jednou za čas redukovat. Je nás hodně a poplatek je pořád stejný. A já nechci zvyšovat poplatek, protože si myslím, že i tady... Nevím, jestli bychom vám ho dali. Politici by nám ho každopádně neschválili a já myslím, že i každý tady v sále by ten poplatek taky nechtěl zvyšovat, tak je lepší si udělat pořádek nejdřív na vlastním dvorečku a pak teprve se bavit o poplatku. Ale jako celkově ten Český rozhlas je docela dobrý médium. Já si myslím, že jo.
Tak už tím, zejména že... poslední 2,5 roku šlape. Vy jste ředitel jak dlouho? 2,5 roku. Jo, takhle. No, šlo to trochu dolů, ale dá se to snést, no. Ne, ale a berete tam taky mladí lidi? Určitě. Já když jsem nastoupil v roce 2001, tak jediná mladá dívčina tam byla mluvčí Sočru, dneska už je to, či symfonického orchestru, dneska už je tam spoustu malých děvčat. Ale já nepreferuju to, aby tam byli sami mladí. Oni ne. Ty starší někdy na... zkušený, vědomí a je tam hodně mladých lidí teďka už, opravdu no. Jo. Už se to změnilo. Co jsem teda úplně přestal poslouchat, to jsou takový ty politické diskuze, protože tam je 5 komentátorů a má 5 stejných názorů. Takže to poslouchám taky, pane Krause, no. Přiznám se. Oni mají všichni stejný názor, takže proč bych to poslouchal? Já chci trošku hádky. Mně to taky chybí. Jo, jako diskuzi, jako a obhajování a proti a to, a tam mají všichni stejný názor, takže se všichni shodneme, kromě mě, který, když to poslouchá, si říká to, jako si říkejte sami mezi sebou. Ale kdybyste chtěl někdy nějaký komentář, tak přijďte za náma. Ne, fakt, ne. Fakt, jako já to myslím vážně, protože mě to taky nebaví poslouchat furt stejný. Ne, já chodím hlasný. Do vašeho pořadu Laboratoř, který mám rád, vím, věc, tam vím, jsou věci. Na plusu. Tam jsou věci a miluju vědu, víte? Já jsem vlastně zanedbaný vědec. A já tam hrozně rád chodím, protože jsou tam věci a mě to baví a zajímá. Tak jsem tam chodil, ale jinak mě vždycky baví, že tam je někdo a řeknou, že reprezentuje web ten a ten. Já jsem majitel webu Kraus Magazín. Netušil. No, čili tam by se mal říct Jan Kraus, zástupce Kraus Magazínu. Oni mě nezapomínají říct, co reprezentuje ten web. Oni ty weby mě taky zapomínají říct, kdo je platí. A já nevím, kdo to je, teda já si to pak někdy zjistím a udělal se mi zlé, ale kdo to je? Tady Lidové noviny i dnes té Babiše. Blesk, tohle víme, je JNT nebo to. A ty weby jsou koho? Jako, oni jsou vždycky někoho přece. Je to tak? No tak mě musí říct koho. Nebo jak je financovaný, nebo komu patří, jestliže někomu patří. A tak ať říkají Kraus Magazín Jana Krause. Máte pravdu, tak by to mělo být. No a oni tam říkají, tady máme hosta Jardu, který reprezentuje web Léto. A já si vždycky říkám, a web Léto financuje kdo, nebo kdo to je, jako, že jo? Protože jinak to jsme všichni reprezentanti nějakých webů. Vy máte taky svůj web? Já mám taky svůj blog, ano. No, vy jste takový Rane.cz. Jako, vy jste takový mediálně jako všetečný. Ne, to ne. Já to považuji, že to je nutnost dneska, no. že nemůžete jinak. Ale vy jste takový jako rozhlasový odrodilec, teda rodilec vlastně, nebo roda. Jsem tam dlouho už. Jak dlouho? Od roku 2001. Takže no, vy jste v podstatě rádio. Prakticky, no. No a tak sledujete ty poslední trendy ve světě a tak? Sleduji vliv podcastu, sleduji vliv těch nemediálních hráčů, ty různě, já ty nechci jmenovat. Výborný pořad Českého rozhlasu jsou příběhy 20. století. Fantastický, souhlas. Jo, jako ta konkurence je obrovská, tak, ale já, jak se, že kdysi se říkal, že když vznikne televize, zanikne rádio to a říkalo, já tomu nevěřím, že vznikne rádio i přesto, že budou nová média, takže já věřím, že rádio se pořád udrží nějakou svou pozici. A vy jste jinak celkově, vy jste takový spořádaný člověk? Myslíte? Já jsem ženatý, ne? Šťastně? Ženatý, já jsem rozvedený. A šťastně rozvedený, no, tak ještě šťastnější, než jsem myslel. Já jsem rozvedený, jo. Ale žiju nějak, mám partnerku, takže žiju v pořádané domácnosti, si myslím. Jo. Doufám. Jak dlouho? Ježíš, no abyste mě neřekl 14 dní. Ne, 9 roků, 9 let. Jo, takhle, no, tak to je krásný. Už. Ne, tak v tom jsem spořádaný, každopádně. Jo. 4 děti mám, tak to je takové. S kolika ženama? Se dvěma maminkami. Já jsem... Vy říkáte maminkami, to mě nenapadlo. Já jsem vždycky říkal s ženami, budu říkat maminkami. No. To zní daleko líp, to vypadá, že jsem někam docházel. Jako. Ono s ženami to vypadá tak hýřivě, ale s maminkami to je chytrý. No, mám 4 děti s 3 maminkami. No. Já jsem každé mamince nadělil páreček. Tak... Páreček, jo, to jste hodné. Jste takovej dobrák, tady máš deblík takovej a tady taky. Kluk, holka. Jo, vy jste takovej stříd. Obě maminky mají kluk, holka. Ano. Jo, takový... Přesně v tom pořadí. Prosím vám. A všem je stejně těm dětem? A že bych vás nahlásil na poligamii. Jako. Ne. 17, 11, 5 a 3. No tak já jsem si ale 17 dětí. Ne, 17, 5 a 3. No a vy teda píšete ten blog, jsem koukal, takhle jste šel do televize a do těch různých streamovacích médií. Čili vám nedělá problém takhle se mediálně jaksi?
tak já to nevyhledávám úplně. Já se přiznám, že jsem radši člověk, který si zajde s kamarády do hospody. To říká hodně těch lidí, co ráno chodí po nevědí. Ne, opravdu nevyhledávám to, ale je to nutnost dnešní doby, že jo? To já myslím, že to je... jako pro to rádio nebo pro vás? Obecně, i pro rádio, i pro mě. Já myslím, že to je oboustranné. Jak je to s tou veřejnoprávností? Teda máte tam tu radu, že jo? Hmm. To mají všechny ty veřejnoprávní média a pak jsou ty politické vlivy, no tak ty jsou taky klasický, buď prostřednictvím té rady, ty členy té rady tam poštou ze sněmovny. No a oni se cítí vždycky ty strany dotčený, že jo? No všechny se cítí vždycky. Dotčený, vždycky. No vždycky. A tak jaký máte recept na to, jak si to odrážet? Ne, tak základ je, já myslím, že si ty tlaky nepřipouštět, respektive když vám cokoliv kdokoliv vytýká, tak to vzít jakoby, protože když vám něco vytýká jeden z jedné strany a za druhou chvíli druhý z druhé strany, tak víte, že to děláte dobře. No. Protože v tu chvíli prostě víte, že to je vybalancováno. Takže no, ale... To nějak tak pouštím. Ale víte, jak to je, že když uděláte jakoukoliv věc, tak ta druhá parta dostane záchvat, že jste zcela zaprodanec tam té party. To já si o sobě přečetl spoustu věcí už. Jo. Na toto konto. Jak to na vás působí, jestli čtete o sobě takový ty Mě vždycky fascinuje, jak ti lidé ví, jak se věci staly, ačkoliv v životě u nich nebyly. Ale to je naše specialita. To je strašně zajímavé. To je strašně zajímavé, no. To my umíme. Mimo jiné, dneska jsem viděl na stránkách vašeho webu, teď to tady nebudu hledat. Tady řekl guvernér České národní banky, že vlastnictví bytu není základní lidský právo. Ale titulek na Českém rozhlasu byl, že guvernér České národní banky řekl, že vlastnictví bytu není lidský právo. To je velký rozdíl. To je velký rozdíl. Lidský právo to je určitě, ale nepatří to mezi ty vymezený základní lidský práva, jako je svoboda, náboženská svoboda a tak dále. No a tohle ty dezinterpretace, to je něco, co se šíří po celém světě. To je zvláštní, ta doba je teď taková, že opravdu... A jaksi není médium, který by to minulo? Jak to budete řešit? Já jsem přesvědčen, že nás to relativně dobře míjí, teď myslím Český rozhlas, ale tu a tam se samozřejmě stane něco, co se mi úplně nelíbí. A teď vy jste jmenoval třeba jeden z těch případů. Mně se nelíbí článek na našem webu o tom, že náš reporter byl napaden tetřevem v lese. To mi přijde, že článek, který by mohl utisknout úplně jiný server, než jsme my. Ano. No ale jak to tak, máte tam nějakou strukturu, jak se to řídí? Máme. Ne? Je tam těch lidí právě hodně. A to si myslím, že teď se tím malinkým zeštíhaním toho stavu trošku může zlepšit. Prosím vás, vy jako ředitel do toho nemůžete moc mluvit, do toho, jak oni mají dělat. Musím být opatrný, aby mě zase někdo nenařkl z toho, že jsem cenzor a že jim do toho zasahuju, takže velmi opatrně. Ale já na to mám zase ředitel zpravodajství a s tím si ty věci... No tak ty ředitele těch jednotlivých programových bloků jsou zodpovědní, ne? Jo, ty jsou to zodpovědní a s těma já se o tom musím bavit. Takže přes ně se dají ty věci ovlivňovat. No. No, ale ono to není jenom Český rozhlas, to tak obecně ta mediální společnost v Česku je taková ustrnulá, taková zestárlá nějaká. Je ustrnulá a zvláštní, co je, že když nemáte stejný názor, jako má ten druhý tábor, tak jste nepřítelem lidstva. Ne, to platí jenom o Babišovi, tam musíte být proti, jinak nejste demokrat. A okamžitě vám useknou hlavu bez jakýhokoliv zdůvodnění. Tam je určitá, jak si to je trošku hysterie, tam se nedá nic dělat. Tam se nedá ani diskutovat. Tam musíte říct, já se omlouvám, že jsem si to neuvědomil, nebo tak. Ale to je jaksi to, proč on má tak dobrý volební výsledky. Asi ano. Tomu pomáhají. No ale tak v tom veřejnoprávním rádiu máte výhodu, že nejste závislí na ničem, že jo? Na penězích, na sponzorech, na rozdíl od komerčních. Vy si můžete dovolit opravdu říkat pravdu. Vy můžete říkat pravdu, o kom chcete, v tom je ten smysl. Tak by to mělo být znát asi ještě víc. To, co si myslím, že je trošku zcestné, je taková ta představa, že když je to médium placeno z veřejných peněz, takže patří všem. Jo. Já se někdy připadám, že mám pocit, že jsem takový dočasný správce jenom, ale postřižený, musíte se víc snažit, pane správče, ale jinak, že to médium patří všem, což samozřejmě není pravda. Ano. A hlavně tu odpovědnost nesu já, že jako statutární zástupce, či o to více mě potom baví, když mi každý mluví do toho, jak to řídit mám, či nemám. A co rada? Říká vám rada, jak to máte řídit, nemáte? Tak z podstaty věci mi neříká, jak mám řídit nebo nemám řídit, ale kontrolují mě, takže se snažím je kontrolovat. Ale v tomto duchu já musím říct, že tato rada, ta, která dneska existuje, je celkem sdílná, jo? Normální, korektní, není to rada prodičů a nepřejících Českému rozhlasu. No tak oni vám to proměňují v čase, ne? Tu a tam, jo. Vlastně to každý dva roky v podstatě mění. No a pak by tam měl být nějaký takový ohnivý pořad trošku, aspoň jeden.
Ohnivej ve smyslu? No takovej, kde by ty lidi se opravdu hádali pořádně, říkali by se tam, no tak víte, oni ty informace... Tak po 10. večer jedině, že to nám zákon umožňuje. Ne, víte, oni všichni nadávají na fejkový média, což chápu, protože ty lžou často, ale ten zbytek dělá všechny, velká část informace jednoho druhu, jeden druh informací, jedním tónem, všechno je to mručendo intelektuální, nesmí, je to takové moudré, chytré, celé zmoudře, ale něco takového normálního, co by bylo pro lidi srozumitelné, přitom jaksi atraktivní a přitom by ty věci, co uvádějí ty fejkový média, mohlo uvádět na pravou míru. Tak vy mi mluvíte opravdu z duše, já vás hrozně rád jako programového šéfa u nás. Jsem to vypadá? Protože, ne, ale... To tam nepadl na někoho šikovného, nebo co? No, padl jsem na pár šikovných lidí, ale je pravda, že je takové zvláštní, jakoby, ta atmosféra v těch médiích i v Českém rozhlase, že když přesně potom to volám a já všem vysvětluji, že Česká republika není Praha, ale od Českého Brodu dál je Česká republika, tak jako úplně narážím trošku. Narážím na jisté zvláštní takové bariéry nepochopení v tomto duchu. Jo? Ale... No tak ono to je trošku setrvačnost, tak se to musí osvěžit a dobrý bývají ty vzory z těch moderních médií, které jsou jinde. A druhá věc je, že zase ty lidi mají nějakou vědomost, tak s nimi by to mělo jít s nás domluvit. Ne? Je tam pár takových jakoby, lidí, kteří na tohle to slyší. No. A můžu se zeptat, vaše paní má pochopení pro vaši práci? Já doufám. Jo, byste se doufám. Neptal ještě. Ne, tak já se radši neptám, ale já doufám. Vztah, ne, jako že... Já jsem, když poslouchal jsem tady Pavla Lišku, tak mi to mám něco podobné. Já věřím, že je to pochopení. To máte to samý, i když nikam nejedete. Já nikam nejedu, ale mám něco podobného. Tak... Jo? Jako jakým smyslu? Ne, jako, tak já myslím, že ty ženy... Takový přísnější režim máte jako? To bych ani úplně neřekl, já si myslím, že mám celkem vstřícný režim. No dejte si bacha, co říkáte, abyste neskončil. Právě, teď přemýšlím. No. Ale teď se nechci dotknout žen. Jako, ale ženy no to mají, si jich nedotýkejte teda, opravdu. Ženy mají takový jako podobný vzorec chování. Prosím vás, vy jste to také zobecnil. No, tak jakože ženy jako mají jeden, no to si odskáčete. Ne, ale... Tak jako víte, já si to srovnání po tom rozvodu můžu trošku dovolit, že ten vzorec je trochu podobný vlastně. No vašich dvou žen, ale vašich dvou, že co to je? Já bych to zobecnil úplně. Ne, a nemůžete zobecit na vzorku dvou žen? A ještě, který jste si vybral vy, nebo oni vás? To, že si vybrali vás, už ukazuje, že jsou to zvláštní ženy. Rozumíte, to vám každý řekne z těch sociologů. Na druhou stranu myslím, že bez pochopení žen se všechny tyhle ty věci nedají dělat. Že? Bez pochopení žen se nedá dělat nic. Nedá se cestovat a tak dále, že to se nic se nedá dělat. Já s tím takto počítám. Jako, a to mýtu to ještě zvětšuje, že to pochopení musí být ještě větší. A to mýtu to... To už se písemný souhlas. A to jsem rád, že v rozhlase ještě toto jako se neobjevilo. No to na to dojde. Ne, to přijde, já tam mám pár takových kolegů, kteří to říkají. Hlavně vy si dávejte. Hlavně vy si dávejte pozor. Protože první, po kom se jde, jsou ty, co vedou tu instituci, šéfové a tak. Já vedu vlastně asketický život hrozně v rozhlase. Tak... Jo, a žádný vtípky taky. Ne, vůbec, to je něco, co mě úplně míjí. Abyste neřekl třeba slovo sukně, nebo tak. No, to byste mohl být označený za prasáka. Tak já jsem pochopil, že i když někdo má Parkinsona a trošku se nechtěně dotkne té ženy, tak už je to špatně, že jo? Já vím, no a to musí být potvrzení, že má Parkinsona. Za prvé, za druhé, ono se to nezjišťuje, jestli jste si všim. To se oznámí a ten chlap jde z kola ven. Tak... Rovnou. Já pevně doufám, že v tomhletom jako... Ta vám nic se nemám rozhlas takový volný, my jsme jako jedna velká rodina rozhlasová a tam ty vztahy jsou také... To vždycky ty ředitelé říkají, jsme jako jedna velká rodina a pak je Bengál zase a teď se pojďte, co je na FAMU, že jo, ty jsou taky velká rodina a teď se hádají jako koně. No, no a tak... Pěkná? Hezká. Hezká. Pak no, co tam mít strašidlo, jo? A, tak ta tam je jedna. Ano. A pak máte nějakou komůrku ještě? Takhle takového staršího šéfa kabinetu. Tam máte staršího šéfa? Ten už není pěkný, ale je to ale kamarád. Ale je tam, jo. A jak je starší? 69, 68, co nedo... Ví to, že je v rádiu? Ví to. Já doufám teda. No a to je všechno, nebo tam ještě co? A tak je tam šofér ještě a pár takových jako, no ještě ten podpůrný personál. No podpůrný, to mě zajímá. Co to je? To je ne, tak... Kuchyně jako? Ne, je to šofér, je to ještě jedna asistentka. Ještě jedna asistentka? Ještě 5-6 lidí, opravdu. Tak počkejte, vy máte sekernici, tu pěknou. Sekernice, pak ještě jedna pěkná, a pak ještě jedna. Ta vykrývá odpoledne a večery. Ona vám vykrývá odpoledne. Ta vykrývá odpoledne a večerní hodiny. Vy jste měl nevykrytý odpoledne, tak jste si... To je pěkný a hezky, vlastně není se na co ptát, když řeknete, že vykrývá odpoledne.
nemám se na co ptát. A pak je ještě jedna, jste říkal. Ta vykrývá večery. Ta vykrývá večery. No, čili vy máte vykrytej celý den? Ježíš Maria. Ten sekretariát funguje asi do 7-8 hodin večer, tak třeba vykry i ty večery, že jo? Ale já bych možná chtěl být ředitel Českého rozhlasu. Ne, tak to není zase o co stát úplně. No tak, ale odpoledne a večer můžou být příjemná práce. A ta večerní je kolik? Já se vám přijdu, že ani nevím. A fakt nevím teďka. Skoro dítě, ne? Ne, to ne. A dítě není určitě, ne, už, ne, je to, už je ne. To dospělejší žena. Jo, jo. Tak to je tak. Jo, jo. A jak dlouho tam je teďko ona? Je ve zkušební době. Je ve zkušební. Já vím, no. Na ty večery, to, večery jsou náročný a tam často oni v té zkušební době vypadnou potom, prosím. Tak čeká nás pohovor příští týden. Hodnotící. Hodnotí, jo. Kde ho máte? Kde ho máte? Někde u Michelina? V kanceláři. V kanceláři. Klasicky. Hm. Klasicky? Jste takový staroklasik. Máte tam nějaký kamery v kanceláři? I pouze před kanceláři. Dobře. Před sekernicí jako. Ano, ano. Jo, protože tam je nahradí sekernice vlastně. No a tak sekernice chodí dřív odpoledne domů, ne? Ona chodí dřív, no, kvůli vnoučatům, ne? Kvůli dceři. No tak kvůli dceři, protože budou vnoučata časem, no. A to, čili ta odejde a pak to vykryje ta večerní. No tak to je hezká práce. By člověk nevěděl. A je to dobře, protože ono je potřeba, abyste měl kontakt se světem a věděl, co se děje a se životem. Tak tančíte? No, jenom někdy. Někdy. Asi večer, ne? Večer, ale hodně pozdě večer. Hodně pozdě, no. Já, člověk ani neví, že tančí, že? To zjistí až ráno, že má zešmajdaný boty, no. No. Ne, to já vím, no, to tak je. A tak to jsem rád, že tak jste jako sepětí s lidem. Jo. To je potřeba, že čerpáte jaksi inspiraci přímo od zdrojů. Tak oni ty dámy taky hodně pochytí v tom rozhlasu. Ne, dámy, jo. Jo. Samozřejmě dávajte si na to bacha. Potřebujete zpětnou vazbu a... Dávajte si pozor na to, co pochytí, ale... máte pravdu, oni přinesou jiné informace než muži a pěkná mladá holka, to je takový protipol starého komentátora, že jo, vlastně v názorově myslím, že... Je to zpestření. No, ten už bývá smutný, takový truchlivý a ona je plná elánu a vy byste měl být někde uprostřed, no. To tak vysvětlil právě. No, tak já mám mistrní světa v dramaturgii, to tady nemá nikdo, že jo. Ale vy jste dal přímo inzerát vykrývačku, to máte možná pravdu? Asistentku pro odpolední hodiny, no, 14:08. A vy máte asistentku pro odpolední a asistentku pro večerní hodiny? Ne, to ne, ale to se tak jakoby nabízelo, protože... Nabízelo. No pak ještě noční asistentka. To prostě, no. A noční asistentka ještě? Není. Pane Cvítán. Tam chodí noční služba. Jo, no to je ostraha. To jsou většinou. To je ostraha, vím, no, to je ostraha, no tak to je už úplně jinak, ale tak já myslím, že on je to daleko zábavnější, než já jsem si byl bez smysl, to vaše profese. Ne, já tam tak dopoledne řídíte rádio a odpoledne vykryváte s holkama. Ale u toho i řídím, i to, u toho se... Jo, to chápu, no tak přece nebudu řídit oni, no tak to je jasný, ne. Ale to zase není taková práce, že ji řídíte. Jak. Jo, jak myslíte rádio? Rádio myslím. Já myslím, ne. Že když jedete s vykryvačkou, že řídíte. Tak bude, ještě by řídila ona chuda ve zkušební době, že? A jak dlouho má zkušební dobu? Do konce června. Ne, ale kolik měsíců? Jo, 3 měsíce. 3 měsíce, to stačí bohat, jo. To je tak akorát 3 měsíce. To se pozná. To se pozná kompletně. A doma s tím nemáte problémy, že máte takhle vykryvačky? Ani ne, já myslím, ne? Že ne. Ne. Řekl jste to doma? To se ví obecně. No, už tak se to dozví teďko. No, tak uvidíme, jestli přijdete příští týden do práce.